Tak zdravím všechny u videa, kde si projdeme měsíční bonusy v Red Dead. No, takže tady jsem se nedočetl potom v textu, ale píše se to v titulku a je to i odzkoušený, co jsem zkoušel takhle, když jsem natáčel Daily Challenge, tak máte celý tenhle ten měsíc free fast travely. Takže toho můžete využívat, že můžete kamkoliv posunovat rychle díky fast travelům, které jsou zadarmo. Tak a pak jsou tady dvojité odměny na free roam eventy. A máte tady, pokud se zúčastníte free roam eventu, tak každý týden za to máte jinou odměnu. Pokud se teda účastníte někdy, nebo účastnili jste se, protože to už je za náma, jenom eventu 1. až 7. srpna, tak jste dostali 5000 XPček pro váš charakter, pro vaši postavu. 18. a 14. to bude treasure mapa, která vás dovede k pokladu u Oak Ridge Run. 15. a 21. to bude 20 hambou do brokovnice, těch speciálních. A 22. až 28. to bude Potted Health Cures. A 29. až 4. to budou poukázka na 50% slevu na místo ve stáji pro koně. Tak taky jsou, nebo spíš budou, později tento měsíc, nový telegrafní mise. A pak další, tady bylo, to už jsme si řekli, dvojité odměny ve free roamu, ve free roam eventech. A pokud splníte 5 dnů za sebou daily challenge, budete mít 5denní streak, tak dostanete poukázku na slevu 5 gold barů z nějakých těch následujících věcí. A ty následující věci jsou ta naturalistická role, traderská role, bounty hunterská role, nebo ta navazující prestigious, moonshiner, nebo kolektor. Jo, takže dostanete prostě 5% teda 5 gold barů slevu na nějakou roli. Aha, jo, pak tady jsou nějaký, když se zúčastníte Day of Reckoning, jenom eventu, tak dostanete 30% slevu na veterán, ski nebo prestigious bounty hunter itemy. Potom, pokud se zúčastníte Salvage Freedom eventu, tak získáte 40% slevu na Established nebo Distinguished kolektorské věci. A u traderů tu, tak to platí zase, že pro traderské věci 40% sleva. Tak potom jsou dvojité odměny na Featured Series a taky dvojité odměny na Land of Opportunities. Mise. To jsou ty mise, které můžete dát, když si dáte escape nebo prostě menu na ovladači a dáte to je progress nebo něco takového. Tam si můžete ty mise i přehrávat zpětně znovu. Tak, dvojité odměny na závody. A jo, když budete v top 3 tento měsíc v závodech, tak získáte zelený pár limitovaných věcí Vaquero, Barock, Spurs. Jsou nějaký gatě pro postavu. Pak jsou dvě ty odměny na Cold Warms mod. A poslední zase tady nějaký community. Komunitou inspirovaný outfit. A tady máte následující věci, které si můžete i rozkliknout.
A odkaz na tuhletu stránku bude i v popisku videa, takže tam můžete když tak přímo rozkliknout ty věci. Pokud máte v prohlížeči přihlášený svůj profil na Rockstaru, tak si můžete ty věci do hry vybrat přímo tady přes tu stránku. A to jsou teda ještě tady takový souhrn slev. Že máte 30% slevy na kempy, na ty stany do kempu a na psy. To si můžete vzít do kempu. A úplně se zrušily poplatky za fast travely, za nějaké přemístění kempu a za jeho založení. Pak 40% sleva na nějaké emoty, greetings a receptions emotes. A pak 40% sleva na speciální medicínu pro koně a na recept pro oživovací koňskou medicínu. Pak 40% sleva na pušky, 30% sleva na náboje do repeateru a revolveru, 40% dolů na gatě a 30% dolů na nákup koňů z plemena Missouri Foxtrotter. To je všechno, co tam tento měsíc můžete v Reddit najít. Takže doufám, že to někomu pomůže takový rychlý přehled. Díky sledování a zase se uvidíme příště. Tak zatím čau.